Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, ale z Mr. Invecto. Jsem teďka v Jablonci nad Nisou v radnici. Je to stavba z 30. let, je taková nádherná funkcionalistická stavba a teďka se dostanu do míst, kam se normálně člověk nedostane. Do věžních hodin a do sklepa, jak mají vzduchotechniku. Je to hodně zajímavý na svůj projekt Urban. Tak další video uvidíte, nechte se překvapit. Lidi, mějte se. Čus.